blázen by se postavil dvěma mocnostem najednou. Vážení spoluobčania, Čechoslováci. Dnes o 10. hodině vyhlásil prezident republiky všeobecnou mobilizaci. Prosím tě, Oskar, žádná válka nebude. Co ne? Zrada? Po mnichovské konferenci je jasné, že nás Francie a Británie nepodpoří. Na kterou se pokouší zapomenout za každou cenu. Lidi vám věřili. Diplomat musí vidět dál než neinformovaný občan. Karel Ruden ve velkolepém filmovém příběhu. Naši lidi doma musí vědět, že Československo trvá a bez tvého jména to nepůjde. Dejte mu už konečně pokoj s tím jménem. Masaryk ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.